celou šunku, vole, i s papírama, vole. To je čůro. No dobrý, to tam dobrý. Dobrý, ty. Trošku ji namarinujeme, ať je dobrá, vole. Počkejme, ten papír neházím, bude hezký s papírem. S papírem máš to. Marinovanou šunku. To je čítej šunka, vole. Dejva byla. Kajmán, máš po grilu. Koukám. Co, vole, nemáš, to je tak. Ty vole, to musí vydržet tak hovno. Musí vydržet všechno. Co dneska čistil, ty vole, katáčem. Ty vole, No píči, čuj, vole, čuj, to chytne, vole. Tak to nebudu brát, vole. Taková čára, ty vole. Taký tady. Tak autu a prž. Tak auty zrovna. Musím to oplouknout, kolik stojí takový halfiny. Jo, ty nejsou drahý. A to bylo zdarma, víš co, podnik, no. Líbí se mi. Daj se pořídit za A málo. rodiči něco přidali, nebo jsi Ale to vole. vydělal, nebo? Ne, tak jako nevydělalo, všechno přidali, věď, ale splácím jim to. Tak ty budeš makat. A vole, když hlavně víš, co tam prostě jde, kdo to měl původně, víš co. Jestli Tak to mu bylo... na halfiny jsou docela prý po rukou, víš. No právě podle toho, kdo to má, že jo. No, tak Tohle vole, tohle tu měl, vole, v Kolíně, vole, ten dopravní komisař. Tohle tu. To někoho komplet po rozhodech, ty vole, komplet povinně, vole, je, ty vole, zadní náprava byla dělaná, ty vole, Jo. No a to, ty vole, největší musí, ty vole. tak jo, právě jako, co jsem slyšel, ty vole, tak alfiny jako ty vole porukový, Jo, ale jsou, no. když se takhle člověk na to čumne, ty vole, jak když si úplně říkal, ty vole, tak když je to občas nějak ty prachy narou, tak mi to je úplně Jako vole, jsou, věď, ale ty vole, právě jsem si koupil ta nápad, tak poruchová není. No mě udržet prostě ty Twin Sparky. Jenom si vzpomenu ty vole, 3 měsíce, 4 měsíce zpátky. Jo, jasný, no. Nafta do kamen! To jo, Nafta to jo. do kamen, vole, a už ho Ale mám, ne, vole. to- No, už ho má. Pořád jsem byl příznivce benzínu, že jo, spíš. Ale tak prostě ta nafta je to levnější. A Levnější, vezme si to míň, i když je dražší, i kdyby byla dražší o 2 koruny, tak na tom vyděláš. Vezme si to míň, no to určitě žere málo, ty vole, s tím výkonem, to žere málo. Kolik má? 80? To má teďkon 100 kW. 100 jo. Hm.